Dobré poledne, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal na tiskové konferenci u příležitosti změny majitele a vlastníka klubu FC Baník Ostrava. Dovolte mi, abych nejdálce přivítal. Ta vrchní část je VIP skyboxy oproti VIPce, která musí být FIFA na západě. Maximální výhledy směrem do toho města, kdy očekáváme, že hra a ta akce bude na pozadí, bude na pozadí toho města, té siluety toho našeho města. Troufám si říct, že mít ten stadion v tomto místě je sekundárních energií, to znamená zelené energie, chceme využít fotovoltaiku, chceme využít dešťové vody, chceme mít moderní fotbalový stadion. Ještě něco? Jo. Si kolega nechci něco doplnit. Dnes, se kterým, jak pevně věřím, zachráníme pro Baník Gabriel.